Vítám vás v novém školním roce. Nejprve si projdeme absenci. Takže hlaste mi svá jména. Yeah.
dělá choreografie kuchaři. Tím nemusíš čepat. Já to znám, to je problém. U normálního je dobré tady, ne? Záber, chlape, musíš tahat flašku. A pořádně, aby to vybuchlo. Pořádně, aby to vybuchlo. Vybuchlo. To si Havi? To musí na to nejde. On ti tak rychle to dělá. Pořádně, někdo? Ale zase ten alkohol, že? Zase čas. Aaaa, to bude. To je to dolů, to leze. No to volko, teda. Volky, to nemá obav. Pozor na ruce. Nebouchlo to. Pozor na ruce. Počkejte, já vám to držte, jenom držte. Držte. Volko, má